inženýr Jiří Vrána, PhD, jednatel společnosti Pinflow Energy Storage SRO. Krédo. Člověk může zvládnout vše, ale neudělá nic bez týmu schopných lidí. Společnost byla založena v roce 2017 v Praze. Pracoval jako výzkumný pracovník se zaměřením na oblast baterií. Byl na výzkumné stáži na Tajvanu. Nyní také působí ve výzkumném centru nové technologie na Západočeské univerzitě v Plzni. Manažerský počin. Rozjezd úspěšného startupu a začlenění prosperující linie R&D produktů.